Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u speciálního letního streamu z lesa. Jak vidíte, je hezky, tak se mi nechtělo být doma a taky si myslím, že je nuda koukat pořád na můj byt. Právě sedím na lavičce u dětského hříště v lese, vzal jsem si sebou pivko. No a rád bych vám řekl něco zajímavého, protože dlouho jsme se neviděli, že jo. A tak vůbec. Chystám se koupit si nový telefon, protože tady na tom telefonu, na kterém se teď spolu vidíme, tak je malý úložiště a valná většina věcí musela jít pryč a to, co tam je, funguje prostě tak, jak to je, dokud to nevyměním. No a taky si myslím, že by bylo docela fajn vás vzít taky trošku na procházku. Momentálně sice je moc velký horko, možná by bylo lepší se místo toho jít vykoupat do rybníka, kam se taky podíváme, nebo jste to možná viděli, ale prostě myslím si, že by bylo fajn udělat něco trošku jiného, a to nejenom na Facebooku, ale i na YouTube. Já jsem se totiž naučil stahovat videa z Facebooku a dávat je na YouTube. Cesta k tomu nebyla jednoduchá, protože jedna možnost je zálohovat fotky a videa z Facebooku na Google Drive, který jsem si taky zasvinil, ale já jsem přišel na to, jak to udělat i bez toho. No a jakmile vyměním ten telefon, tak třeba jsou lidi, kteří mě třeba sledují na periskopu, tak ten tady na tom nefunguje, protože jsem ho musel dát pryč. No, zatím to vypadá tak, že si tohleto video pustíte ze záznamu, protože za A buď toto nefunguje, anebo nemáte čas se zrovna koukat. Tady zrovna, než se napiju, tak tady zrovna není nic zajímavého ke koukání, jako třeba to, jak stromy dělají strop, což je koruny stromů, když se setkávají, tak dělají strop, že jo? No.
tak. No, jinak možná už víte, že mi umřel táta, tak jsem často v hospodě, protože různý kamarádi se to dozvídají postupně, buď to z Facebooku, anebo od mých známých a kamarádů. Takže jsem často v hospodě s někým na pivku. No. Ale to všichni víte. Na YouTube teďko bude vycházet nová série vlogů, já to slovo nemám rád, takže radši říkám videoblog, vzpomínky na otce. Už tam máme pilotní díl, který už má asi 7 nebo 8 zhlédnutí, no a já v tom budu pokračovat. Přemýšlím o tom, co a jak udělám v tomto ohledu. No a až dopiju pivko, protože je velký horko a mám žízeň, že k obědu jsem měl bramborový guláš, který byl strašně dobrý, tak vyrazíme na procházku. Tak můžeme jít. No. Tadyhle zuhneme. Takže ty. Tak, dobrý. Jinak, co se změnilo? Co se týká toho, jak to u mě vypadá po skončení první vlny epidemie koronaviru, tak zatím procházku v plánu nemám, ale řekneme si, jenom to, že všechno už funguje normálně, včetně čínské restaurace Yangziang, která už zrušila dveře, respektive okýnko, a dali si tam normálně dveře, pardon. Možná budu teď dělat trošku nějaké chyby, protože je horko a to pivo byla krušovická 12. Ne, že bych byl alkoholik, ale prostě oni teďko Vietnamci nemají stropramen 10 v petflašce. Takže to podle toho vypadá, že jo. No, tady právě máme trošičku, jak stromy dělají strop, no, že tady chybí lavička, no, že tady je kopec, no, tady máme poustevnu, že jo. Tak.
video, který je pilotním dílem série videí o se vzpomínáním na tátu, popisuje skupinu na Facebook Messengeru, kterou jsem teda nezveřejnil moc, ale zvu do toho rodinné příslušníky a kamarády, který znají mýho tátu, ve který jsme původně řešili jeho zdravotní stav, když byl v nemocnici, a to jak na Kladně, tak ve Střešovicích, a potom bohužel, když zemřel, tak na něj vzpomínáme. Poslední věc, která tam je daná jako vzpomínka, je playlist na YouTube, který jsem sám vytvořil na téma počítačové hry Wolfenstein 3D, kterou táta velice miloval. A tenkrát to byla první 3D akční střílečka z pohledu první osoby. Která tenkrát vyšla a fungovala i na 386, čili počítači IBM PC s procesorem 8, Intel 8386. No, ale to je jenom jako taková zajímavost. No. Takže takhle. A to jsou věci, které se teď dějou. Jinak v rámci příprav na nákup nového telefonu s větším interním úložiškem jsem si dneska totálně předělal tarify. Mělo by to být levnější, aspoň podle toho, co jsem se dozvěděl. A tady bych vám chtěl možná některým z vás trošku poradit, pokud používáte jednoho operátora, kterého nebudu jmenovat, ale pouze vám dám nápovědu v tom smyslu, že původně to, co u něj funguje jako mobilní služby, byl původně kdysi dávno Eurotel, a to, co funguje jako pevný služby, byl původně Český Telekom. A pokud by vám tato nápověda nestačila, tak pokud víte, jaká je chemická značka kyslíku, tak je to ono. Tak abych teda vám poradil, pokud se vám zdá, že tady u toho operátora, na jehož název jsem vám dal několik nápověd,
Tak pokud chcete získat nejlepší tarif nebo prostě nejlepší způsob, jak využít služby nejlépe v balíčku O2 spolu, tak jsem to prozradil, nic jste neslyšeli. Tak je nejlepší najít si nějakou službu, o který si myslíte, že ji nepotřebujete, a zavoláte si, to byla SMSka, a zavoláte si na to, že chcete službu, kterou nepotřebujete, vypovědět. No a oni to samozřejmě nebudou chtít udělat, tak vám budou nutit to samé za menší peníze nebo ve výhodnějším balíčku a tak dále. Tak to stačí zkusit, no a uvidíme, kým to je. Prostě. A to platí nejenom pro tohoto operátora, ale vůbec pro všechny, že prostě stačí strašit výpovědí a je to potom vyřešený. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. To, co jste teď slyšeli, byla nějaká SMSka, na kterou se podívám za chvíli. No a potom budu předělávat ostatní věci. Takže to jsem vám chtěl říct jako takovou novinku, což asi uvidíte se záznamu za předpokladu, že to bude fungovat. No a jinak si užívám takhle léto a když tak se uvidíme u toho rybníka. To bude jenom takový krátký stream, abych vám to ukázal. Hezky jsme se spolu prošli. No. Příští rok možná si nechám opravit notebook, abych tam měl SSDčko a Windows 10. Na YouTube jinak ještě existoval taky příběh o tom, proč je nebezpečné ztratit osobní doklady nebo jakékoliv doklady. Tenkrát se jednalo o to, že jsem dostal složenku na příjem přeplatku za elektřinu, bylo to loni, a místo toho jsem si zařídil, aby mi to poslali na účet, a dopadlo to tak, že jsem ten rok nedostal nic, ale to, co sečetli, tak jsem dostal víc peněz najednou. Ale to neznamená, že je ze mě budete tahat, jako jedna moje kamarádka, kterou jsem si na Facebooku přidal, a ona si mě odebrala, protože již
zlobí to, že oni říkám, že země tahá peníze, aniž by z toho něco bylo. Ale to teď necháme na pokoji. Já myslím, že bychom toho mohli pomalinku nechat a za chvíli se uvidíme, když tak ještě u rybníka, pokud se něco nestalo s internetem, protože já jsem si vypnul, nebo nechal jsem si vypnout automatické obnovování, což se projeví tím, že jakmile vyčerpám datový limit, tak se to vypne nebo zastaví. Takže vám děkuju za sledování a těším se s váma na shledanou, váš Robin Hronek. Jak se to teď vypíná za tyhle. Vážení přátelé, ještě jednou Robin Hronek. Tentokrát to musíme udělat, ale rychle. Tak tohle to je ten rybník, kam se rád chodím koupat. Možná, že ho znáte z fotek a jako úvodní fotku máte 360 stupňový panoráma, takže je tam tohoto rybníka, takže u mě na facebookovém profilu máte taky něco nahraný, že jo? Já tady jenom, aby tam nebyly tyhle ty lidi. Musíme spěchat, protože některé věci ještě nejsou předělané. Možná, že některý z vás napadne říct, abych toho svého operátora kopnu někam, že jo, ale já to dělat nebudu, protože teď je to ve stavu, že některé věci ještě nejsou předělané, takže obnovování dat probíhá ještě podle starého toho způsobu účtování. Teďko tady jsou bohužel nějaký lidi, kteří takhle prostě já si tamhle hodím tašku z věcma, tahle ta cesta, po který teď jdu, tak ta vede až do vody. No a jako tady se chodím koupat, je to tady skvělý, ale tohle je video, který na YouTube nepůjde. To je jenom tady na Facebooku, abyste věděli. No, ale jako opravdu jako jenom takhle rychle. Takže to budu mít teďko momentálně trošku dražší. Navíc začíná pršet. A jenom takhle trošku zrychlím, aby to netrvalo moc dlouho. No ale
Já myslím, že já to vyřeším. Od počínaje zářím už to bude prostě takový, jak si představuju, levnější. No, teďko to bude všelijaký, protože oni to museli celý předělat. No, tohle to jsou pohledy, které znáte z fotek. Asi jsem to měl natočit offline a pak to uploadnout, no ale už jsem to takhle udělal, protože přeci jenom taky. Možná, že to dělají schválně, ale protože přeci jenom jsou to lidi, že jo. Ale teď je to v tom vyúčtování za telefon v srpnu budu muset nějak vydržet. A pak se uvidí. Aspoň tady vidíte, že se pravděpodobně bude blížit bouřka, už na mě káplo. Takže to je všechno a rychle končíme. Ahoj, váš Robin Hronek.